tak je můlí, to je cíl vyhodit. Ukládám je tam k moci za rok, za dva nebo za tři, budu rád, že je mám. Uložil jsem do krabice rukavice z jelenice, neboť byly v obě hlavní. K čemu jsou ty rukavice, nač jsem je dal do krabice, to se sice zatím neví. Doufám, že mi ale jednou přijdou hod. Rukavice stejně jako jiný krot. Uložím je tam kam patří za rok, za dva nebo za tři, budu rád, že je mám. Už desátý rok schovávám si brok, kterým jsem byl kdysi střelec. Letěl z vesela, přímo do těla, byl jsem to já a ne jelen. Řekl jsem si, to je ale náhoda, pro jelena toho v roku je škoda. Uložím ho tam na patří za rok, za dva nebo za tři, budu rád, že ho mám. A měl jsem doma mince byly po mamince mého vlastního strýce. A zmínci hrandě cení císař, jako živý škoda, že jich nemám více. A řekl jsem si, ty se nesmí ztratit, třeba budou ještě někdy platit. Uložím je tam, kam patří, za rok, za dva nebo za tři, budu rád, že je mám.